Lučina, Grafenried, hřbitov. Po letech, kdy jsem tu nebyl pár let. Jedno z mých videí před pár lety. Práce tam toho člověka vzadu, toho pána, který to všechno tady celý ty roky vyhrabává vlastně a dává takhle takový dostavu. Úžasné práce. Byl jsem tu několik let a už to zase prostě je vidět, že to pokročilo dál. Tady je hřbitovní kaple, co byla. Jsou artefakty z tehdejší doby, vyhrabaný tady srp kosa, nějaký kromle. Střepy z původních hrobů. Jo, to je jako nějaká jako textura nějakého textu nebo něčeho. Studna dokonce. Potřebuji k faře, která je tady kousek dál, tady jsou úžasné ty nalezené věci z tehdejší doby. Já jsem to tady natáčel před lety, ale je to prostě pořád na člověka úplně padá takový zvláštní pocit, že to vidí. Akorát, že naši lidi bohužel to sem chodí někdy drancovat a některé ty věci, které mají cenu větší, tak prostě se berou. Bohužel. Tady byla fara. Jiná věc. Tamhle růženka zbludila. Šla zase jinudy, jak to má ve zvyku. Tady je kostel. Mobil kostel.
Užasnil jeden člověk za pomoci asi pár lidí, co jsem slyšel. Dovedl to udělat. Tady je dobarvený obrázek. Dobový dobarvený obrázek. Fara Kosta. Já se přesunu na tu spodní část. Tam budou nějaký nový vykopávky zase. Dokonce sklep zachovali. Úžasný. Úžasný. Zase jedno stavení. Dobrá fotka. Nějaký pluh, něco takového. Řeznictví Josef Dietl. Dietl. Studna, aby mi to nespadly tenhle. Tady ještě byly kachličky, tady ještě kruh, pravděpodobně tady poráželi dobytek. Tady taky kachličky ještě. Kamno nějaký. Asi jo, tohle to. Tohle to máš taky, ten kod. A ty máš kochlíky. Nějaký popravčí stůl. Ne, jako na dobytek, myslím. To je divný, je moc malý na dobytek, kudy pa by ho tady vedli, pa tě nemohli hodit dobytek. Proč ne? Tady to je spodní část věsnice. Tam to je cesta do Německa, na hranici asi na celý kilometr. Co by tomu řekli asi tyto lidi dneska, jak to vede Angela? Asi by se divili. Asi by se divili.
No to by tam zafotím, že tak asi se toho přečíst. Tady jsou v tom. Tak je mě. Tady jsou nějaké vypravadové. Tohle to bylo tuším nějaké restaurace. Jen tak zběžně, protože jsem to natáčel už všechny lety. Spíš zajímá ten spodek tam dole, tam jsou nový vykopaní. To není divné, tady dělali, asi vyráběli korálky a to, který posílali až do Ameriky, podle mě. Víš? Hele. Hele, glazíte, stará, to je to. Sklářská huť tady byla. Možná to nosil sedící bík. No. Možná to nosil sedící bík. Náčelník, co vyhrál bitvu Little Big Horn. Tady jsou další artefakty zabetonované, protože jak jsem říkal, naši občané bohužel se mi zdali čovarovat. Naši spoluobčané, tak to řeknu. Jak mu šalamounsky. Někteří. Tak já to radši nebudu vstupovat, tam jsou asi nějaký sklepy. Tím. Protože tady je to dvoje na vlastně bezpečí pohyb. Čerstvě kopáno. No, čerstvě ne, ale hrubíček. A tohle vlastně už jsem taky natáčel, to je pozůstatek 1960 je to, nebo to je 960. Je to prostě hnízdo, nějaký kulometní bunkr. No. Tam byly naši hlídači. Socialismu a pokroku. A to je Německo. A to jsou náleční takový, to potom je fotím. Jasně, že podle nějakých plánů jsou tady i jména těch lidí, kteří tu tady vlastnili ty domy. A do toho čas už, to už jsem natočil před lety, protože to ještě bylo těch sutí zahrabaný.
svatba kohosi. Když se podívám, co tam bylo za domek. Jaká studna zase. Víme to, že on musel Haldy hlídnit, že to vypadalo takhle jako pohled tamhle třeba a on to z toho prostě ten člověk vyhrabá, to je úžasné. Nebo nějaký lesník nebo... Asi jo. Je pohled zajímavý. Je pohled ještě do Německa. To byla sklárna. Pravděpodobně od roku 1541, jestli jde dobře. Nebo to měl nějaký, co měl pivovar, Bavare. Ara motoristy. To je z německé strany. Odnese tam. Jo, oni jsou tady ty mopedisti mají, aha. Tak oni přišli složit hold. Tady je na Rybnice sraz mopedů. Veliký vždycky každý rok, tak to oni se přijeli podívat asi. Tohle je Lučina po letech, po asi já nevím, v kterých letech, když jsem teď natáčel. Tady ten spodek je nově udělaný. Bůh dá a zdraví dá jak tomu člověku, tak mě, tak se třeba za 2-3 roky zase přijdu podívat a uvidíme, jak to bude vypadat. Tady je dokonce sloup, jaký telefonní asi. My teď vyrazíme zase do civilizace, takže další video asi bude s nožíkama. Je to zvědavý, ale... Malinko. A tady je ještě taky hodně moc. Je to zvědavý. Mateřská školka, to věc. Jsou pohromadě. Mateřská školka, víc? Mateřská školka a vzadu se vyloup objekt z jednoho videa před lety, hotel Duhová hvězda. Tam jsme spali s kamarádama, babouška, potom byla duha. Natočil jsem tam video, jmenuje se to Noce hotelu Duhová hvězda, myslím. A takhle v českém lese se pase dobyteček. Obrovský dub. Dupy dub. Bývalé vesnice Pila.